Dobrý den. Dobrý den, přejete si? Bych chtěl jako tuning, vole, ne? Jako na káru, ne? Šáde nebo kopějka? Cože, vole? Jestli máte Škodovku 120 nebo Žigulíka. Ovno, jako, já mám zahraniční, ne? Jako z dovozu, ne? Aha. A co byste si tak asi představoval? Nějaký jako fakt hustý tuning. Jsem viděl teď toho Krestu v takovým jako závodáku. To by se mě líbilo. Myslíte VRC? A nevím, ne? Ty jsi fachman. Hlavně, aby to jako táhlo, ne? Uvidíme, co se dá dělat. A na jaký vůz by to mělo být? No na můj asi ne, vole. A to je? Myslím značku, model. A nevím. Nějaké jako jižanské, vole. Takové jako futuristické, vole, ne? Aha. Ferrari, Bugatti, Lamborghini, Maserati, Fiat, Lancia. Jo, to je ono, to poslední, vole. A model? Podívejte se prosím vás do papíru. No nemám. Vody tyhle jako sportovní káry mají jako extrémní výkon, ne? Takže jako ty emise asi jako vzrostou, ne? No a ty svině mě řekli, že s tím jako nemůžu na ulicu, ne? Aha, no jo, no. A není to aspoň napsáno vzadu na tom autě? Sportovní Lancia? To by mohla být Delta Integrale. Ne, to není ono. No ona je jako sportovní, jo, ale jako spíš taková jako historická, ne? Počkej, se podívám. Má tam napsaný 1300. Dacia 1300. Neříkal jste Lancia? Máš jedno. Prostě já chci, aby byla fakt jako nadupaná. Hlavně jako ty velký kola, jo, a křídlo a ty heligonový světla a jako plameny na kapotu, jo, a takový ty další hustárny. Asi něco jako Fast and Furious, jo, ne? Jako, hodlám do toho vrazit jako slušnou vatu, vole, ne? A klidně aj 5 papochů, ne? Jako peníze, rozumíš, nehrajou roli. Ty úpravy, co jste popsal, by vyšly alespoň na 20 000. Cože, vole, jsi posral, ne? Si děláš kozy. Ne. Jako víš co, jo? Já nemusím mít jako originál značkový Dacia, vole. To jako chápu, že jsou jako drahý, ne? Těch 5 000 bych vám doporučil ušetřit na sešrotování. Jako, ne fakt bez prdele, vole. Jako, tam už je jako hodně tuningu jako hotovýho, ne? Jak jsem jako zalepoval kobercovkou prorezlý díry, ne? Tak jsem si s ňou jako zamračil světla, ne? A jako celofánem z čokolády jsem si obalil zrcátka. Tyjo, to vypadá fakt masérsky, jo. A jako lihovkou jsem si tam udělal takový ty jako závodácký nápisy, ty vole, ne? A největší hustárnu mám na předním skle, brácha mě poslal velkou samolepku, JZD Dolní Kubín, ne? To vypadá úplně jako ta Krestová Klára. Jsem to jako chtěl u vás jenom doladit, ne? Tak aspoň nějak jako upravit motor, ne? Co to má za motor? A nevím, vole, to je jako nějaký fakt dost dobrý, úplně to v něm rachotí jako tomu Krestovi, ne? To je prostě jako extrémní výkon, rozumíš? Za kolik to má být z 0 na 100? To já nevím, vole, tak jsem s tím nejel. Jako nejvíc jsem z toho dostal 90, zážitek z jízdy, ne? Fakt nářez. Bych to hnal vejš, ale upadlo mě zrcátko a utrl se mě zadní nárazník, ne? Tak teď to vypadá trochu jako Hammer, no. A z 0 na 90? Ale tyhle, jsem vyjel z Prahy na Brno, ne? Po D1 a těch 9 pětek jsem vytáhl někde asi tak v Průhonicích. Hovno, vole, u 9 křížů. Jako hnal bych to vejš, ale musel jsem zastavit, protože mě pak ještě vypadlo zadní okno a rozflákalo světlo nějakému debilovi v trapným sériovým BMWčku, ne? Blbec jsem mu chtěl ujet, ale podřadil na 2 a dostal mě, ne? No, takže právě jako abych potřeboval nějaký jako zvýšení výkonu, ne? Jako hlavně asi ten chip tuning, to je prej hustárna, jsem četl. Bohužel obávám se, že chip tuning u vás nepůjde, nemáte tam totiž žádnou elektroniku. Tak to, že ne, jako fanda mě do přístrojovky vyřízl díru a do té jsem si jako nalepil kalkulačku, ne? Takže mám aj palubní počítač. To nemá ani můj předák v práci, ne? A ten má fakt hustou káru normálně, Olcita. Jako ten motor už je taky tuningovaný. Jsem si doma vyrobil turbo, podle návodu na internetu, ne? Z papírového větrníku a provrtaný pixely od párku. A jako nárůst výkonu teda extrémní. Taky mám jako nový vejfuk, ne? Protože ten starý mě někde upadl. Tak jsem si tam jako teda přidrátoval lešenářskou trubku. Tyhle fakt to má hustý zvuk. Chokoloušek? Vy nás ale zásobujete, pane Karfík.